Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 20. června. Město Ústí nad Labem zkrášlí nové květinové záhony. V Litoměřicích proběhla muzejní noc 2018. Město Litoměřice hostilo česko-německou konferenci o ekologické dopravě. Na začátku roku schválili radní města Ústí nad Labem přidělení podlimitní veřejné zakázky s názvem Založení a údržba výsady v centru města Ústí nad Labem. Potřeba zkrášlit městská veřejná prostranství je zřejmá a shodují se na ní jak zástupci města, tak samotní obyvatele. Tak k oživení a ozdravení města nebo oživení a zkrášlení města jsme přistoupili právě i z důvodu reakcí občanů na to, že naše město není hezké a je potřeba se ho nějakým způsobem oživit. Proto jsme spolu s odborem dopravy a majetku, konkrétně s paní Klárou Uličnou, přistoupili k tomu. Vytipováno bylo několik míst v centru města a ve Štefáníkově ulici, kde už začaly práce na založení nových květinových záhonů. Hotovy by měly být během června. A kde přesně se z nové zeleně a rozkvetlých květin můžete těšit? Jsme samozřejmě vybrali oživení květinovými pyramidami, které budou na Mírovém náměstí nově a znovu se budou dávat i k nádraží vlakovému. Upravujeme už povrch za obchodním domem Labe a mezi Fórem. Dále se jedná o prostor před obchodním domem Labem. Jedná se o ulici Štefáníkovou, kde vznikne nový růžový sad. Připravujeme také projektovou dokumentaci na zprovoznění mušle vedle Labe. Chtěli bychom, aby z něj byla udělaná fontána, čímž vlastně bude docházet i ke zvlhčování vzduchu právě v horkých dnech. A další záležitostí je úprava nevzhledných záhonů v prostoru u zastávek MHD pod poliklinikou, kde vlastně probíhá projektování, mělo by se v nejbližších dnech předávat. Za založení výsadeb na ploše mezi obchodním centrem Fórum a obchodním domem Labe zaplatilo město 326 tisíc korun z DPH. Výsadba v zeleném pásu u obchodního domu Labe vyšla na 77 tisíc korun z DPH. A zkrášlení Štefáníkovy ulice stojí 662 tisíc korun z DPH. A jakými rostlinami se tato místa osazují? Květinové pyramidy na Mírovém náměstí budou osazeny hlavně petuniemi, v každé pyramidě budou tři druhy nebo tři barvy petuní. Mezi Labem a Fórem tak tady byly navrhnuty hlavně okrasné trávy a trvalky kvetoucí, protože nebylo možné použít teda vyšší rostliny, stromy, protože je tady malá nebo nízká vrstva zeminy, asi 30 cm. A celá plocha bude potom dosypána štěrkem jemným, kvůli tomu, když lidi si budou chtít zkracovat cestu, tak aby zbytečně šlapali po rostlinách. Zelený pás u OD Labe, tam to bude podobné jako v ulici Panská v zeleném pásu, takže uprostřed budou trvalky, trvalkové záhony. A pohledem na dvoubarevný růžový záhon se budete moct potěšit ve Štefáníkově ulici. Vzhled veškeré výsadby je komplikován aktuálním suchem a také bude záležet na občanech města, jakým způsobem se k záhonům budou chovat. Podle slov náměstka Pavla Duvka, ale při jarní úpravě k žádným znehodnocením výsadby nedošlo. A na úřad naopak přicházely děkovné zprávy od občanů města. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valašová. Město Litoměřice nadále systematicky pracuje na rozvoji udržitelné dopravy a připravuje plán udržitelné městské mobility. V pondělí 11. června se proto na hradě uskutečnil workshop zaměřený na elektromobilitu. Kromě zástupců litoměřické radnice se ho zúčastnili také odborníci z Drážďan. Byly zde prezentovány studie, které hodnotily možnosti dalšího rozvoje elektromobility v Litoměřicích a v Drážďanech. Přítomna byla také Ina Helcik, vedoucí úřadu pro boj s klimatickou změnou města Drážďany. Jak uvedla, Drážďany stejně jako nyní Litoměřice pracovali soustavně na svém plánu udržitelné městské mobility. 2009 haben wir angefangen unseren Verkehrsentwicklungsplan zu erarbeiten. Insgesamt hat die ganze Planungsphase 5 Jahre gedauert. 2014 konnten wir den Stadtratsbeschluss herbeiführen und es war ein relativ umfänglicher Prozess. Wir hatten zwei runde Tische, wir hatten eine städtische Lenkungsgruppe, einen wissenschaftlichen Beirat und außerdem hatten wir eine relativ intensive Bürgerbeteiligung und das ist das, was wir auch der Stadt Litoměřice empfehlen würden, einen breit angelegten Prozess, der dann eben dazu führt, dass dieser Verkehrsentwicklungsplan
auch breit anerkannt und akzeptiert ist. V rámci projektu Efekta obě města připravují také vybudování akumulačních jednotek na fotovoltaickou energii. V Drážďanech budou postaveny na dvou budovách městské správy. Přes den jejich energii využije samotný úřad, v noci pak budou použity na nabíjení elektromobilů. Drážďanská radnice bude nyní nakupovat už pouze elektromobily a zaměří se na budování sítě nabíjecích stanic a dopravních uzlů. Cílem Drážďan i Litoměřic je přitom bezemisní doprava v centrech města do roku 2050. V Litoměřickém hradu byly v pondělí kromě jiného představeny první výsledky studie dopravního chování, která je prvním dokončeným dokumentem vedoucím ke zpracování plánu udržitelné městské mobility Litoměřic. Kromě tvorby dlouhodobé strategie udržitelné mobility města Litoměřice, která bude hotová podle plánu na konci příštího roku, se město snaží realizovat řadu dílčích kroků, které by měly podpořit udržitelnou mobilitu ve městě. Jedním z nich je zpracování tzv. Institucionálního plánu mobility pro městský úřad, to znamená plánu, který pomůže podpořit větší využívání udržitelných druhů dopravy mezi zaměstnanci městského úřadu. Zjišťovali jsme proto, jak se lidé dopravují do práce, jaké jsou možnosti podpory udržitelnějších druhů dopravy, například kde by mohli více využívat hromadnou dopravu nebo například sdílení cest automobilem. Zjistili jsme také poměrně velký potenciál využívání nemotorové dopravy, protože asi 45% cest je kratších než 5 kilometrů a 13% cest dokonce kratších než 2 kilometry. Další aktivitu, kterou jsme podnikli, tak byl nákup 10 elektrokol, které využívají zaměstnanci městského úřadu a dále členové městské policie na svých pravidelných cest, nebo na svých objížďkách a na služebních cestách a instalujeme také parkovací stojany pro kola s možnostmi dobíjení. Starostu Litoměřic Ladislava Chlupáče příjemně překvapilo, že značná část obyvatel města jsou zdatní cyklisté. Věří, že díky elektrokolům jich ještě přibude. Ocenil také skutečnost, že se lidé v Litoměřicích stále častěji snaží, byť možná nevědomky, šetřit ovzduší. Poměrně dost lidí nám jezdí na kole, a to i přesto, že jsme v Českém středohoří. Je to tady poměrně do kopce a myslím si, že právě s využitím elektrokol bude moct daleko víc lidí využívat cyklodopravu, což by bylo jenom dobré. A druhý moment, že postupně několik let se daří, že se lidi domlouvají, když jedou teda už do práce z nějakého vzdálenějšího místa automobilem, tak se prostě domluví a jede více lidí, nejede jenom sám řidič, nebo se nejezdí ve dvou, ale často se domluví a jede plné vozidlo. A těch opatření drobných, které vedou potom ke zkvalitnění ovzduší, je celá řada. Plánu udržitelné městské mobility čeká Litoměřice ještě dlouhá cesta. Momentálně budou odborníci zpracovávat informace, které prostřednictvím průzkumů a studií za poslední rok získali. Návrhů konkrétních opatření by se město mohlo dočkat příští rok na podzim. K jednání bude přizvána také široká veřejnost. My vlastně budeme v příštích měsících provádět syntézu všech těch podkladových studií, které jsme za posledního 3/4 roku vypracovali a na základě těchto podkladů vytvoříme analytickou část plánu udržitelné mobility, která bude už specificky zaměřená na problematiku Litoměřic, která bude zohledňovat jednotlivé, řekněme, specifika dopravního chování populace v Litoměřicích a to budou potom hlavní vstupní, řekněme, teze, hlavní vstupní informace pro plánování, pro sestavování vize dopravní plánu udržitelné mobility Litoměřic a pro sestavování potom těch návrhových opatření v Litoměřicích. To potom bude probíhat v příštím roce, mělo by vizionářský workshop společně s veřejným projednáním té analytické části by měl proběhnout začátkem listopadu, takže budeme rádi, pokud se i veřejnost samozřejmě bude účastnit. A potom tvorba těch návrhů, co by se mělo vlastně změnit v Litoměřicích, tak to bude probíhat potom později, až v tom dalším roce, především v roce 2019.
Také v Litoměřicích letos již tradičně probíhala muzejní noc a rovněž tradičně byla také dvoudenní. Brány muzeí, galerií, knihovny a dalších kulturních institucí se pro veřejnost otevřely netradičně večer s bohatým kulturním programem poprvé v pátek 8. června. Informační centrum se do muzejní noci zapojilo prohlídkou vyhlídkové věže Kalich, kterou si nenechalo ujít 125 obyvatel a turistů. Pro příchozí byl také připraven malý kvíz o ceny. V knihovně Karla Henka Máchy se tvořily vzkazy. Na chodbách děláme happening, kdy děti pomocí izolepy a barevných lepících pásek tvoří vzkazy, které si lidé budou číst třeba další dny. A tady v galerii probíhá workshop se záložkami, které budou sloužit jako vzkaz pro ty druhé v podobě zapomenutého vzkazu v knize. Oblastní muzeum připravilo hned několik tvořivých dílen pro malé i velké návštěvníky. Vyráběl se model staré litoměřické radnice, řešily se kvízy a hádanky, animovalo se a každý si také mohl vyzkoušet práci úředníků před 300 let. Nechyběly ani komentované prohlídky a promítání fotografií a filmů. O muzejní noci se promítalo i v letním kině na Střeleckém ostrově. Do fascinujícího světa zvířat a rostlin diváky zavedl český film Planeta Česko. V sobotu svůj program představila dílna ručního papíru. My máme letos bosý chodníček. Hrozně jsme se radovali, že přineseme něco nového, ať je to přírodní. Potom máme obrázek z přírodní, což bylo taky veselý, protože mezi tím uschla všechna tráva a všechny rostliny tím velkým vedrem, tak jsme přinesli nový. Potom samozřejmě klasika naše dílna, výstava paní Vlaďky Drahozalové v Koruna stromu a děláme slepotisk. Severočeská galerie výtvarného umění měla na programu ukázky tisku a grafickou dílnu, přednášku Václava Vokolka o literární krajině Bohuslava Reinka a také komentované prohlídky mistrovských děl Litoměřické galerie. O zábavu se večer postarala reggae kapela Los Chuperos. Do světa pouličních umělců účastníky muzejní noci zavedla kavárna Fair Café v parku Václava Havla. Lidé se učili žonglovat a chodit na chůdách, malovali v otevřeném ateliéru pod širým nebem a zkoušeli obtížnou jízdu na jednokolkách. Odreagovat se mohli při poslechu swingu v podání Áda Škarda Bendu a připraveny byly i dvě divadelní pohádky. Čarodějnice Eulálie Hinkova Hravého divadla a večerníček Loutkového Sváťova dividla. Jméno Casanova stejně jako Don Juan je synonymem pro dobyvatele ženských srdcí. Stejnojmenný komediálně laděný muzikál Severočeského divadla v Ústí nad Labem ovšem tohoto muže, který působil také jako knihovník na zámku v Duchcově, představuje také jako galantního muže ze staré školy, diplomata, politika, spisovatele i filozofa. Muzikál Casanova na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem v pátek 22. června od 19 hodin.